Letňany, ty vole. Ty vole, Letňany, vole. Proč Letňany? Co je se stravovkou, kdo vole? Slyšel jsi, že to bude Letňany? Proč zrovna Letňany? Letňany, Letňany. A proč budeme Majáles letos Letňany? Především kvůli zvýšení vašeho komfortu a pohodlí. Už loni byla stromovka předspaná k prasknutí. Letos budeme mít 7 hudebních stage, obří studentské město a konečně taky afterparty v krytý hale až do rána. No a taky se stromovka revitalizuje kvůli povodním, co byly loni v létě. Dneska jsem si pozval experta na sociální sítě, který vám zodpoví vaše dotazy. Čau, Tome. Rád tě vidím. Já jsem celý víkend jsem tady třídil Twitter a Facebook a YouTube. A máme tady Anetu z Facebooku, která se ptá, jestli už bude letos konečně zřízena voda na umytí rukou i u záchodu. Aneto, voda bude. Voda. Už bude u záchodu na umytí rukou jsou už delší dobu. Letos je posílíme a navíc možná hezký překvapení budou kamenní sanitární zařízení v prostorách pavilonu Letňan. Díky Tomáši za tvoje odpovědi, díky i vám za vaše dotazy. Aneto, za tvůj originální dotaz, letějí 2 lístky přímo pro tebe. Vidíme se na Majálesu. V tomto týdnu si všechny univerzity zvolily své krály, které je budou po celou dobu reprezentovat a bojovat o titul Král Majálesu. Samozřejmě nebudou sami, po jejich boku se postaví krásné misky. Všechny kandidáty a misky čeká nelítostný boj a ten můžete sledovat na našich kanálech. No a my si je všechny u nás pořadu postupně představíme. Jestli jste připravený, tak jdeme na to. Tak já už tady u nás ve studiu vítám partičku ČZU, Český zemědělský univerzity. Jsem rád, že jsi první. Čau. Máme tady půvabnou misku Aničku. Ahoj. No a máme tady zástupce celého týmu Honzu. Zdravíčko. Tak rád, začneme u tebe. Máš nějaký program, který by si chtěl oslovit právě skupinu studentů na ČZU, aby tě zvolili? No, program bude velkolepej. Každopádně je strašně tajný. Ale každopádně jako můžu nasnit to, že plánujeme jako zubačkovou lanovku s Udol postavit. No tak já vám budu držet palce, ať to vyjde a doufám, že tvůj program se brzo dozvíme. Aničko, ty jako Miss za ČZU budeš reprezentovat svou univerzitu, pokud tohle z toho šamstra celý měsíc. Mm-hmm. Jak se na to těšíš? Začal se jako poznáváme a očekáváme. Doufám, že budeme co nejlepší párek. Super, Honzo, dostáváme se i k tobě. Ty jako zástupce celé organizace ČZU na Majáles. Co plánujete během majálesového měsíce? A co, na co se můžeme těšit na místě potom? Hele, takže máme v plánu určitě jako opravdu všechny akce, které budou v tom měsíci. Na všech školách hodláme jako všechny vyhrát s celou družinou, že jo? No a co se týká místě na Majálesu přímo, tak se můžete těšit na farmu. Bude tam mít se nějaký zvířátka, bude tam mít krásný holky z Maximu, takže se kluci těšte. Ve poslední řadě tam taky bude 12 finalistek Miss Agro, takže blížší info se najde na Facebooku, na ČZU, na Majáles, tam to všechno budeme postupně nahazovat. Super, tak já děkuju vaší povedený vypečený partičce a budu vám držet palce, ať se vám podaří obhájit titul. Pište vaše dotazy, buď to sem pod videjko, anebo na náš kanál na Facebooku, nebo mi posílejte hromadu korespondňáků a nejlepší dotaz opět obměníme lupenem. Buď to sem, tvoj, a tvoj, která se koná tvoj, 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 tvoj. A na závěr bych vás rád pozval na premiéru filmu Majáles The Movie, která se uskuteční v úterý 11.3. v Teatru Music Clubu. Díky, čau. To je asi všechno jako tohle, to by měl být pak to normálně. Three.